What's the time? Sorry. Why I have this? It's alright. Who you know got it like that? Who you know running make rappers get laughed? Who you know got it like that? Spin with that make. I máma mi volala před chvílí, já jsem jí říkal, mami neruš, jdu dělat video s Michalem Šoporem. A ona říká, kdo je sakra Michal Šopor? Tak jsem si říkal, že by to bylo fajn, kdybys na tohle mohl odpovědět. Všiml jsem si, že ty s angličtinou vlastně problém vůbec nemáš. Já bych byl rád, kdybychom mohli chodit back and forth, jak se říká, že prostě střídat z jazyka do jazyka. So who the hell is Michal Šopor? Kámo, úplně jednoduše, no. Já jsem prostě úplně normální kluk, který prakticky dělá několik věcí, v kterých se tak nějak našel a buď je to něco, co se týče kreativity nebo sportu a to je prakticky to, co já jsem, jo. That's it. Prostě, no. That's it? It's that simple? Mhm. It's just that simple, bro. Jako, angličtina problém není, ale třeba to, co tady hodně lidí, když přijedou do LA, když se na to podívají, tak najednou zjistí, že angličtinu, kterou se učili celý život, můžou úplně zapomenout, protože potkají tady někoho ze South Central, jako třeba mojho kámoše, který za každým druhým slovem dává bro a you know what I'm saying, a oni jsou z toho úplně v letě. We need a European Union, which will help us modernize. So, to byl ten rozhovor s tím černým chlápkem, jak jste byli venku na těch židličkách vedle sebe? Ano, to je jen. To je jeden z nich, to je jeden z nich. No. Ten jsem registroval. Jo, ale určitě jako v angličtině se s tebou chci bavit jednoznačně, protože je to zajímavý téma. I to, na co jsi narazil, vlastně ten konflikt, nebo tak, ten nesoulad s tím, co se lidi učí ve školách a pak vlastně na co narazejí, když třeba kor do toho LA přicestují, kde je velmi specifický slang a vůbec ani nemluvím o černošský angličtině. Toho je bambilion, o čem bych si chtěl povídat, ale nejdřív bych chtěl pro ty lidi třeba, který koukají na tohle video. A neznaj tě. Tak trošku rozveď tu tvou odpověď. Co teda vlastně jako děláš? Ty natáčíš videa na YouTube a k tomu, jestli jsem to pochopil dobře, tak ještě trénuješ a to jsou jako tvoje dva zdroje příjmu a jsou to dvě hlavní věci, které děláš, jo? Přesně tak. Já natáčím na YouTube, plus tady mám podnikání jako trenér tady v LA. Já jsem doštudoval na internetě, ješ? A robí se to takto. Tak, jedna, druhá. A mám malou, ale strašně loajální a stabilní základnu klientů, protože jsem pořád individuál, nepracuji pro žádnou korporaci, pro žádné fitko, takže samozřejmě nemůžeš zvládat skupinky 30 lidí a víc, jo. Mm. A časově a prostě silově to nejde zvládnout. Mm. A plus do toho natáčím jako kdyby videa pro český YouTube, pro českou slovenskou komunitu. A to prakticky je něco, co vyplňuje můj čas úplně, co se týče práce na 100%. A potom dělám spoustu dalších jako věcí koníčku a tak, které právě prezentuji i v tom videu. Prakticky stačí, aby ti lidi mě sledovali, myslím si, třeba pár dní a přesně potom ví, co dělám, co nedělám, protože ono, když se na to podíváš, tak se to pořád točí kolem toho stejného, ale pokaždé to je bráno trošku jinak, víš? Takže asi tak. OK. Mně přijde, že pořád někde jezdíš na tom skateu elektrickým. Jenom hranec baráku zmíří, že má na oknech. Je borec maklec a i na tu klimošku, aby mu někdo neukradl, chápeš? To tak jenom vypadá, víš co, protože zrovna teďka editu jedno video, než jsme vyřešili tady tohle, tak jsem si zapl, jenom jsem si tam natáhl soubory. A ono to tak vypadá, protože já vezmu ten skate a někde zajdu a třeba natočím jako video, které relativně je pro mě jednoduché na natočení, protože je to víceméně na jeden záběr, je to jenom z GoPro, plus do toho potom dám komentář, to znamená technicky tohle video je strašně jednoduché. Takže já třeba jich dokážu udělat 2-3, jo, za týden a potom máš taky pocit toho, že já na tom pořád jezdím, jo, ale to jsou fakt jako jenom 2-3 odpoledne nebo někdy to stihnu za jeden den, jo, za jedno odpoledne stihnu natočit tohle, protože tohle je fakt rychlý obsah, jo. A já si všim, promiň, že ti skáču do řeči, že tebe baví si s tím jako i hodně technicky hrát s těma videama, že tam vymýšlíš prostě. Já jsem neviděl všechno samozřejmě, ale mně se hrozně líbilo, to bylo úplně jak v televizi, že jsi stál někde u tebe tam na dvorku a za tebou byla nějaká tabule, ve které se najednou objevil nějaký obraz čehosi, jo, a prostě takový technický, já jsem si připadal, že koukám na cestomány. Nebo na nějaký úplně, víš, rozumíš? Co?
já právě chci donutit lidi, aby to nejenom jako poslouchali, ale aby to i sledovali, jo, protože právě kvůli tomu tam dávám tyhle věci a chci jim dát takové do hlavy něco takového, jakože budu to radši i sledovat, protože možná se tam i něco jakože objeví, víš, prostě jako trošku se snažím s tím hrát, s tím přemýšlením a tak, ale zároveň je to i dané právě tou kreativitou, jak jsem o ní začal mluvit na začátku, já nechci být ten typek, co jenom zapne webku a bude do ní mluvit, jo, já prostě si s tím chci trošku pohrát, protože to video na téhle úrovni ti nabízí takové možnosti, které před x lety by jako dokázali dělat maximálně jako profi studia, profi filmy a dneska si to každý může udělat na kameru, která je dostupná za $500, která točí v super kvalitě a v editačním programu, který je dost jednoduchý na používání i pro člověka, který nikdy nestudoval film nebo něco s tím spojeného. A to mě právě na tom baví, víš, že jakože se pořád něco učíš. Právě proto nechci žádného editora, i kdybych třeba dokázal vydávat 5 videí týdně, ale vím, že ta kvalita by šla prostě dolů, protože bychom to užili jenom jako masově, hlavně aby tam něco bylo, tak já si to radši dělám sám a snažím se prostě v každém tom videu, abych se něco naučil, nebo abych se zdokonalil v něčem, co už umím, a nebo abych to, co už umím, udělal rychleji než předtím. Víš, takže třeba věc, která mi minule trvala, je třeba s 5 sekundama se někdy vyplám hodinu, jo? To je prostě úsek 3 až 5 sekund, já to řeším hodinu a vymýšlím to. Vždycky, jak přijdu na kámoši, sleduju to, tak říkají mi, že jsem úplně pacient, jo? Ale jen říkám prostě, že teďka mi to trvá hodinu a za měsíc to zvládnu třeba za 5 minut, víš? A to je právě to, proč to dělám. Že někdy opakuju stejné věci, stejné efekty, ale trošku jinak, ale mám i o hodně rychleji udělané a to je pro mě ten progres. Hmm. Ale baví tě to, ne? Prostě si s tím jako hrát technicky. Proč? Protože to lidi zajímá, jo. Já sám pro sebe to nedělám, jo. Já ty věci tady v okolí, co natáčím, tak já už je znám, pro mě to je součást toho života, jo. A tím, že to chci těm lidem dát nějak zajímavě, tak si trošku snažím do toho dát i něco dalšího, ať je to ta vizuální část třeba. A když si to někdo všimne, tak si to mám radost. Pokud by to si toho nikdo nevšiml a úplně by to ignorovali a nikdo to nesledal, tak to dělat nebudu, protože proč bych zabíjel x hodin kápek, jo? Nikdo to nebude dělat. Já sám o sobě jako to dělat nemusím, jo. Ale tím, že oni to ocení a mně fakt jako stačí, když mi třeba jeden člověk napíše do komentu, tam je třeba 300 komentářů a jeden z nich jenom stačí, že tyjo, to se mi líbí, co jsi tam udělal, víš? A to si říkám, že jo, někomu se to líbilo prostě, že to je, v tomhle je to potom super, takže to je asi to proč, jako. Ale jako musí tě to bavit, protože na té úrovni, kdyby jsi chtěl jako vydávat x videí týdně s tou sledovaností, kterou mám, tě to stále musí bavit natolik, abys dokázal odkousnout z toho, že to nebude tvůj full-time job. Jo, musíš to prostě brát, jako něco z toho máš, ale děláš to prostě, protože tě to fakt baví, že ti lidi na to čekají a nečekáš, že z toho zaplatíš úplně všechny jako poplatky, zvlášť prostě tady, chápeš. Yeah. Ale nebereš to i částečně tak, že prostě jako investuješ do budování nějaký svý značky a za nějaký čas se to prostě může otočit? Ano, přesně tak. A jako otočit nevím, to jako nevím, já nevím, jestli tím směřuji, já vůbec nevím, jestli jako dělám ty správné kroky a k tomu bych se to otočil. Otázka je, co by se potom stalo s tou tvorbou, kdyby se to otočilo, jestli by to pořád bylo takové, jaké bych chtěl, aby to bylo, víš, aby to nebo tak, ale co se týče té značky, tak asi jo, asi určitě, protože už lidi jako mají spojené s to, že dělám nějaký určitý content videí, víš, a kdybych teďka natočil třeba něco, co jsem třeba točil před 2 rokama, tak mi řeknou, že to je prostě velký krok zpátky, jo, že prostě už mají jako nějaké očekávání od toho, tak právě ta náročnost toho vymýšlet ten content a vymýšlet prostě tohle se pořád jako zvyšuje a já se snažím nedělat velké skoky mezi tím, víš, protože potom už bych neměl jako kam jít, já nemůžu jako celý den utratit jenom nad tím, že budu přemýšlet nad nějakým, jak ještě ten nápad zlepšit, když prostě vyčerpám všechno možné, víš, takže prostě pomalu se snažím, nikde nespěchám a prostě tak. Já si myslím, že taky je to hodně o tom, že ono vlastně ani jako nejde udělat nějakou revoluci v tom, že spíš je to ta evoluce, víš, že to je prostě postupný. Hele, já se tě ještě chci zeptat. Můžeš to ve zkratce, určitě se tě na to lidi jako ptají pořád, ale jak ses dostal do státu, co prostě ten příběh ve zkratce, and also, could we switch to English, would it be possible? Yeah, we could. Okay, so I cannot tell you the exact story, because for first, you know, first thing, it's really long, that's first thing, and there's no way I can make a shortcut about it, because every time when I speak with somebody, you know, some of my friends, when they come over, and they ask me exactly the same question, I told them the story many times. Some of them they want to even hear it again, you know. Okay. And every
start to talk about it, they are just staring at me like, what? So I cannot make a shortcut through this, you know? The truth is that it was really, really trip on blind. You know, I had no idea what I'm going to do. And I mean by that, I really had no idea what I'm going to do. And everything I have and everything I ever achieved was just because I never give it up, you know? So there was a lot of situations when I had like $200 in my pocket and it was it. And $200 was the exact amount for money exchange. $200 was the exact price for the return ticket if I would have to rebook it for different date. Said, okay, I'm giving up. Here's $200. I'm going to rebook it and go home. Or I could go to McDonald's, buy the burger for $1, have only $199 and no way back. And that's exactly what I did. Everything was risk, you know, but life is about risking. And, you know, even if, you know, my English is not perfect, my business is not perfect, my videos aren't perfect, I'm not perfect, I'm still trying to do the best, you know. Yeah. And here, they really appreciate it. You know, they appreciate that you're trying to do something good, you know. I'm really sick of like stuff that I hear from news, you know, that people hear, hate people from other, you know, countries and stuff. I never met such a people, you know. Everybody who was always my friend was always trying to help me, you know, and it was also a big part of that, you know. And that's why I cannot tell you the exact story, because first of all, as I said, it's gonna be my future project. And second thing, I know I would forget about something for sure, you know, something very okay. Yeah. It was blind trip. It was nothing like planned. Nobody like made a trip for me, nobody like showed me stuff. I had to figure out everything by myself. So that's pretty much it. How old were you? 20. 20. And now you're 6. Oh, your YouTube information says you're 24, and I was confused because you look older. Yeah. Yeah. Oh, okay. So I write it like 2 years ago or something. Yeah. It doesn't update up. Yeah, that's why I'm asking. I wasn't sure. Have you really met Nate Diaz? Yeah, I trained with Nate. That's great. But I trained with a lot of like UFC fighters. Now looking to parry those shots. Oh my! Like it's just the way I go to school and I train with them. You know, for me, it's first time. I remember first time when I saw him like 3 years ago. It was like a week before the fight with Conor, and then I saw him like 2 weeks after, and I sparred with him every time. You know. And I remember I was like, oh my God, you know, this guy, wow, he's a so good fighter and I'm training with him. But now he's in a class and nobody cares. Same like when you go to Gold Gym in Venice and Arnold is doing biceps curls next to you, literally 1 meter next to you, and nobody cares. They wait for him after, obviously, for picture, but not everybody seems to be like, oh my God, freaking out, you know? Hello, it's Boris. Not so. So, like the question, if I feel like it's happening right now, yes, compared to, you know, where I used to live and what was my imagination of this, like, or the prediction, you know. Sorry. Why I have this? It's all right. Mám na tebe ještě takové otázky. Zajímají mě tvoje názory a tvoje pohledy na určitý věci. Máte slovo? Teď už i brambory. Ať už se budeme bavit o České republice nebo o celém světě, koho ceníš? Kdo tě inspiruje? Kdo tě baví? Koho cením, kdo mě inspiruje, kdo mě baví, to jsou tři rozdílné určitě kategorie, jo? Protože okay. Kdo inspiruje mě jako... Mě inspirují lidi, kteří se dokážou v dnešní době pohybovat v těch moderních trendech a naplno je využívat a objevit to prostě, jak to maká a naprosto se k ním aklimatizovat. Jo? Prostě je tady spousta lidí, kteří pořád žijou mentálně v 60. letech a naprosto nechápou, jak funguje dnešní svět, co hýbe dnešním světem, o čem se baví mladí lidi a tak dále a tak dále. Takže jako inspirace je tady jako spousta, ale já musím říct, že já jako moc nevyhledávám takové lidi, jakože, že potřebuji někoho, kdo mě inspiruje, protože já pořád mám v hlavě tu svoji vizi
takže ti neřeknu jako jedno konkrétní jméno. Jo? Já prostě pořád vím, že já jsem prakticky sám sobě inspirací v tom disjezmu, kde jsem třeba byl před těmi 6 lety a kde jsem teď, tak si říkám, že prostě jo, musím pokračovat dál a uvidím, jo, možná nikdy nic nedopadne, možná něco dopadne, jo, nevíš prostě, jo. A kdo mě baví... Že jakoby nesosáš ostatní jako content nějaký, ale spíš se soustředíš sám na sebe. Ano, prostě já to nepotřebuju, protože já jsem fakt jako z relativně malého města, jo, když to takhle porovnáš oproti LA, ta Karviná je jako nic, jo, jako v Česku jako není to malé město, jo, ale oproti jako Americe LA je jako fakt, Karviná je fakt malá, jo, takže já nepotřebuji jako ničí inspiraci, jo, já prostě, když se na to podívám, jenom dneska, když půjdu na trénink, já tam budu prostě zase zapasit s klukama z UFC. Včera jsem zase zapasil s Kronem, víš, to je prostě, že si tě přímo vybere, tak jako já nepotřebuji inspiraci, protože to je, ten můj samotný den je tak prostě plný různýma věcma, které mě baví, že já nepotřebuji jako se upínat na někoho, že prosím, namotivuj mě, nebo ukaž mi cestu, to jako nepotřebuji, víš, a já sám moc ani nemám rád takové, jak kdyby ty motivační keci a takové jako jo, prostě bla, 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 mě to nějak prostě nebere, mě to míjí, jo, jako pokud to někoho baví, tak jo, pohoda, ale mě to prostě míjí, já se na to nějak nesoustředím. Kdo mě baví, tak No, se tě chtěl zrovna říct, když bys měl jako říct o někom, že ti přijde, že třeba v Česku dělá dobrý věci a zaslouží si shoutout prostě od tebe. Ty bláho, to zase nemůžu vyzvět od jednoho člověka jako dobré věci. Víš co, já bych to spíš dal, že jako ne jako člověka, ale já bych to dal prostě pro všechny lidi, kteří se snaží nějak jako pomáhat lidem, co se týče třeba propagace nebo takové to osvěty k tomu k dárcovství třeba kostní dřeně a tak, takže všichni lidi, co prostě podporují tohle věc, tak tyhle jako můžu říct, že si myslím, že dělají, nebo ne, myslím, vím, že dělají prostě dobrou věc. A pokud to někdo, třeba kdo má nějaké fanoušky, podporuje, tak jasně tenhle člověk jako taky určitě dělá dobrou věc, nebo tak. Takže určitě tohle, něco takového, ale jako teďka z hlavy nevymyslím jako jedno jméno, které bych řekl, že jo, tenhle zásadně prostě hýbe jako republiku nebo tak. Spíš to beru jako fakt pro ty věci, které by měl dělat každý člověk, ale ne každý třeba on ví, nebo není na to tak nahecovaný, jako třeba pak tak snížení. Na to je zapsáných prostě v Česku strašně málo lidí a přitom kdyby se zapsali všichni, tak ani jako nebudou muset, jako většina z nich nikdy nebude nic darovat, ale nebudou si nad pocitem toho, že třeba tu jejich dřeň někdo fakt jako potřebuje, víš? Jasně. A právě tohle jsou jako kdyby takové věci, které mě baví, baví mě na to upozorňovat a baví mě sledovat lidi, kteří to tak vidí stejně, víš, to je asi jedna věc. Jako nerad bych třeba do té stejné kategorie potom dal někoho, kdo je třeba komik a baví mě, jo? Taky rád sleduju prostě třeba Krause, jo? Baví mě třeba ta jeho show, ale na jednu stranu nemůžu to jako srovnat s někým, kdo jako, chápeš, dělá třeba tohle, jo? To je zase úplně jináčí druh toho slova baví, jo. Chápu, chápu. Hele, a když bych to otočil a zeptal se tě, who pisses you off? Everybody who is doing something wrong, something out of law, something immoral, something, basically, I'm getting pissed by everybody who would get smashed by my dad by doing this stuff, you know. Okay. So I exactly know that if I would do something as, for example, some other creators do on YouTube platform or Czech platform, my dad would be the first one who would come and beat the shit out of me. Yes. You know what I mean? And so I think it's just simple as that, you know. Prostě pokud nemá žádné morální hodnoty zabrany, asi úplný dement, tak by si zasloužil jako dostat teda pořádný granát, aby se sporbral. A pokud to nepomůže, tak potom se s tím musí vypořádat nějak ta společnost, zákon nebo tak. Ale ve mně, když prostě se s věcma nic nedělá, a je úplně jedno na jaké té úrovni, ale většinou to jako dělají lidi, kteří mají nějaký vliv a ten vliv jako můžou rozšířovat někde dál, víš? To mě prostě, tohle mě fakt jako vytáčí. Vytáčí mě hodně věcí, kterým jako můžu něco dělat a s těmahle věcma jako můžeš něco dělat. Spoustě věcma neuděláš nic a taky mě vytáčí, ale jako, jo. So it sounds like you have a strong moral compass, right? Yeah, more like common sense, you know. It's okay. Not like, you know, it's not like that you are like Mirek Dušin or something, you know.
But just if there's something wrong, just say it's wrong, you know? And especially if there's like people watching you and they really like take your opinion as a fact, especially when they're younger, just say it is wrong, you know? And I'm so glad about my parents, because they would be the first one who would tell me like, hey, this is something like, I don't like that. And I would think about it. Maybe they are wrong, you know, maybe they are not, but I would definitely think about it. Okay, cool answer. I would also like to talk about English, the language itself. You know, got it like that. You know, run it, make that get lapped. You know, got it like that. Spin with that, make with that, get it right back. Get it right back. Work till it's in, I'm committed like that.